Takže hezké sportovní odpoledne. Vítám vás tady v Salbachu na freeridové trati Adidas Redline Proline a užijte si naši komentovanou výšku. Já jsem Pavel Švarc, přede mnou jede Pavel Kočer, oba jsme z FR Bike samozřejmě, ano. Počasí vyšlo skoro ideálně, jak se můžete přesvědčit. Prášit se nám rozhodně nebude dneska. Tak, tady nám začíná pár kožníků. Ano, odplá na vnitřek. Tak, rovinka na odpočinutí. Tady musíme lehce na brzdy. Připravit retardér. Ano. A teď už mírné zpestření v podobě lávek. Tohle je pěkná pasáž. Ukončená jak jinak než dropem. Hopla! A pojď na mě lavice, hop! Další lávky jsou bez pletiva, tak si vynechám. Ale tohle taky není špatný. Rovnější pasáž. A opět vracečka. A tady je pár houpáčků. Tak, opět do zatáček. Tady se slouže. Je to i docela prudký. Vyšel zadek bokem. Zase. To je ta tvrdá stěž vzadu. Tak a skokánky opět. Hoplo! Jdu do... Aha. Už jsme se odpojili. Nevadí. Tak. Jsme na cestě. Od Loňska nám tady zmizel přes cesták a předávám slovo tady kolegovi už. Takže druhá polovina tratě. Koň stíhá Šváru. Nerovnej boj. Takže bordel, na to jsme zvyklí. Kořenová pasáž jako kráva. Mrzanic. Trasečka jako bejk. Skok. Ale švanky hastěj. Hodně na brzdy. Na kořeny. Hodně zprava. Nepříjemná láska. Malej stůček. Zase kořeny. Lávka, kterou tady před chvílí opravovali. Pěkně to udělali kucí. Zatáčka střídá zatáčku. Vypadá to jak na lipně. No, tady na to ale se nachytám. Sajda. Mezi Thunder, vnitřek špatně, Švára dobře. Krásně, jo. Krásně projetí. Přes nohu, prochodrážní styl a bordel. To je Mrzanice. Tak, jdem dál. Je příjemnost. Tak, tady střelec 6. Největší bordelem to bere. A to Dobržení před lávkou, nebezpečný dobržení, zúžení, rakouská specialita.
A jedem dál. Tak. Nás čeká závěrečná pasáž. S dopama. Takže to je na mokru. Extrémní. Náboly menší samozřejmě. Sem. A jsme doma. No já dbaj. Tak je pěkně.